No, tak tam se zkusíme. Pošenky, vypadá dobře, možná ani rasoty. Ty měl tu. No, bude víc možností. Jsem tu sám. Tak to vypadá dobře. V celý ty lokaci sám, to se mi líbí. Ba ne, tak moc sám ne, koukám. Trojková helma, ty krása. Ráda, že si to můžu vzít. Lupnem ten barák asi, jo. Bude sranda. Půjde mám rokovnici. Zatím dobrý, až na to, že mi chybí vesta. Budem lutovat nějaký barák, který je trošku stranu. Tady budou určitě lidi. Vazy se mi tak nenechávají ležet. Nábojů mám fakt hodně. Ale neřekl bych, že to úplně do toho, do čeho chce. Stává občas.
má trojku? Ty jsou podle mě hotový. Ale ty nemá smysl se snažit. Kam to jde použít? Nejde. Já nevím, proč bych neměl chtít tuhle. Vybraný, nevybraný. A dvě kila na obojů, to je fajn.
zabilo jsem dát zaměřovač, tyjo. Pořádnej. Vypadá líto ta optika už. Nevypadá. No, tak ze srandy změním. Co to je? A co se taky nedá dát? Mě těžký klid. Tahle hra se mi líbí, pokud se nějak nezesere, tak by to mohlo být dobrý. Tyba, stále nemám tu optiku. A to už jsem prošel hodně dobrých baráků. Dobrých baráků, co v nich je místo, tak to bylo. Se nerad usadil, protože je takový divný. Obvazy.
se mi hodí. Řekni, do čeho mám tolik nábojů, ty jo, no, to používat, jestli mi náboj pro tohle, aha. Zajímavý. No, bude to drsný. Co si dá, kdy bude ten kruh? Počkám se na jevče, každý přelezení tady toho marastu by pro mě mohl být easy kill. Skvělý, tak nějak jsem. Kdyby měl odstřelovačku, tak to řešit nemusím. No. Odstřelovačku, stačila by optika, dobré. No, už se něco děje.
Nedivím se, že se něco děje. Mám plnou automatiku. Mám plnou. Hlavně ne mod nějaký. Žádný zoufalci asi tady nejsou. Do prdele. Potupná smrt, jestli to bude smrt. Počkej, se v vodě nedá víc běhat. Škoda. Hezká hra, škoda. Ten konec mohl být hustý.